Právě vidíte nejplnější dárce krve z Prahy 1 a 2. 23 z nich letos dosáhlo na ocenění za jubilejní počty odběrů. Dneska jsme udělovali zlatou, stříbrnou a bronzovou medaili profesora Janského. Ta zlatá medaile, ta je za 40 odběrů, stříbrná za 20 a bronzová za prvních 10 odběrů. Dárci krve byli a jsou v centru Prahy zastoupení v obrovském počtu. Velká řada z nich pochází z Hradčan. Já působím prakticky od roku ve spolku od roku 46. Moje matka mě tam dostala, ta byla. A byl jsem na Hradčanech, ve skupině na Hradčanech, kterou založil doktor Alice Masaryková. A tam jsme měli 960 členů, to byla nejsilnější skupina vůbec v republice. Vyhrávali jsme všechny závody. Během normalizačních let byl na spolek vyvíjen velký tlak a to téměř vedlo k jeho zániku. Před několika roky se ale o dárcovství krve začala zajímat mladá generace. Dneska ten oblastní spolek má pět skupin, včetně tý naší na Hradčanech, nejstarší ta ještě žije stále. Stačí si na našich stránkách nalistovat a můžou se již elektronicky přihlásit, pak se s nimi sejdeme a vyberou si, jaké aktivitě by se u nás chtěli věnovat. Krev dávám už asi přes více než 10 let. Dávám nejen krev, ale i plazmu. A v podstatě je to pomoc lidem. Kolik je to litru, nevím, ale už jsem byl 62krát. No. Oblastní spolek Českého červeného kříže a klub dárců krve má dlouholetou podporu radnice Prahy 1. K zaslouženým medailím doktora Jana Jánského touze pomáhat, ale také odvaze proto dárcům popřál její zástupce. Před dvěma lety jsem také daroval krev v rámci Sparta Daruj krev, jakovej tým. A byly to jenom nějaké dvě skumavky, nebo kolik to bylo. A bohužel jsem se dostal do půlky a pak se mi udělal nevolno, tak jsem se musel jenom na zem a už jsem to nemohl dokončit. Jiní jsou ale odolnější a podle statistik transfuzní stanice po celé republice provedou přes 400 000 odběrů ročně. To znamená 200 000 litrů krve.